se uzdravit? Proč můžu nechtít se uzdravit? Proč si házím klacky pod nohy? Pořád nad tím přemýšlím a nemám čas na nic jiného. Je pro mě těžké vůbec být sám sebou. No, takže ten začátek, proč nechtít se uzdravit, tak je to stejné. Co může člověk nechtít uzdravit? No tak, bo vám si to budete teď překvapení. To je stejné, jako když se někdo chce uzdravit. Takže jeden to má takhle. A jeden to má takhle, že se chce uzdravit. Jaký je mezi tím rozdíl? Jaký? Žádný. Obojí vychází vlastně z myslí. Pak tam je... Ono se musí něco pro to udělat, ne? No to se děje. To se děje stále. To se děje stále. Já bych můžu mít spoustu nápadů, jo, ale... To je něco jiné. No, ale realizace to tady. Ale ta touha vlastně se uzdravit brání tomu uzdravení. To není nekonání. To je nekonání tady. To je stejný jako se vztahama, když někdo strašně touží mít vztah, tak ho nemá. A když ho nechce, tak taky. To je vlastně stejný. Jedna paní to vyprávěla v Praze, když bylo jedno setkání, tak 2 roky se chtěla velmi, velmi rozvést. Manžel dělal problémy. No, prostě říká, to by byly takové problémy, prostě já ti to nepodpíšu, kdyby se stavěla na hlavu. Tak to pustila a on opravdu během měsíce přišel a podal papír o rozvod. Proč si házím?